Trebuzna. Ebo, nikomu to neřeknu. Jsem nevěděla, že je to tajný. Teď už evidentně není. V sobotu párty u mě doma. Nemáte doma nějaký volubováky? Těžko. Tvoje máma to do sebe teď musí sepat lopatou. Hledáš něco? Seriál, ktorý má odpovede... Moc to, že si dnes nezapíchá. Co chceš? ...na tie najchúlostivejšie otázky. Chceš tehotná, nebo co? Jak ti to napadlo? Sex O'Clock. Už teraz exkluzívne na Vojo.